Ahoj, já vás vítám u další bedny a dneska to bude bedna, kterou jsem nikdy ještě nehrál, je to Gold Edge, zlatý vejce asi, tuším. Narazil jsem na ní, tak nějak jsem koukal, na který bedny jsem ještě nehrál. Jako vůbec, co jsem nehrál, nemyslím jako na kameru, ale co jsem vůbec nehrál, ale tohle to jsem vůbec nehrál. A nevypadá to zle, i ten vil, co se tady točí, nevypadá zle, můžeme si to tady přepínat. Můžeme si dát takhle čtyřválec, tříválec, tím pádem se nám tady mění linie. Když jako není vůbec špatný tyhle ty protečky. Ano, ano, to se taky mění. Zkusíme to za padíčku, uvidíme, jestli nám to něco hodí na začátku. Tam pěti válec. Tak hned na první. Ještě hodin zůstává. To je krása. Škoda, že tam nedošlo. Další kilko 20. Tak pojď nám nějaký plátinko. To je náda po bajdě. Další třešinky. Tak pojď jako bigvina. To jestli to teda umí. Vůbec nevím. Řešinky. To je škoda, ty vildy tam byly. Tyhle talíř nám stáhlo. Tak to teď změníme na ten čtyřválec. To jo, nechybí, vždycky něco chybí. Teď dám taky chybí vepředu. Klasika. Škoda ty citály. Wow. Tak to teda uteklo pěkně. Pěkný výtah. Ještě jeden dál. 900. Pěkně. To vyšlo. Já ji trošku zvednu, když nám teďka 2K dalo. Tam 280. Tak škoda, že tam viděl. Dvojka? 200? Big win? Pecka, dostáváme se do plusu. Co se nám to přišlo? 300 páďou. Vypadá to, že to vypíše.
Já ještě jednou zvednu na 90. Pěkné přešíky. Taky se počítá i 270. A dávaj dalšího Big Vina. A pojď, pokéčuj. Aspoň ty třešně, kdyby nám chodili třešně, jsme mohli dostat do nějakého lepšího pusu. To je škoda. Ještě jednu dáme. Zkusíme tříválec. Tady jsem se rozhodl mnohem těžší něco chytit. Nelíbí se mi ten tříválec, dám tam zpátky ten pětiválec. Ten vypadá hodně dobře. Co nám je na začátku dávat? Je to tam balony? Teďka do plusu. Pěkně. Tyhle ty buildy, ne? Tohle to je kiwi. Řeku pořád koukal na to, co to je. Nějaký druhej melou, no, no to je kiwi. Tak dáme teďka za 70. To já to došlo, ale nevadí. 70 je taky to. Tak jsem mi chtěl zvednout akorát, ale nevadí. 7 kilek tam lítlo. Pojďme zase na 90. Tak no. Ještě měla by jedna třešně. To je nějakých... Kdo to píše? Jestli 43 řad. Ta tady byla třešinka jaketa jaketa. A kde se ti násilo taky pěkně? Na botu 40 třešinky. A
tyhle to víno. Žádná palba to není, ale 288 taky dobrý, ani že to píše. Zkusíme ještě dvě točky. Velíkoj se nějak nechce, tak to zkusíme na ten čtyřválec zase. Ojojoj. To je nádherný, ale zatím jsou celé pálky. Tohle zase to vínko tam chybí. Tam, mnohdíka, tak mě byly točky, to je točka, pojď vlny, máme dalšího vlna, pojďte vlny, pojďte, už ne, tak máme ho z 18 let, a já dál, jedem dál. Musíme tři válec. Tak si říká, v tom nejlepším musíš odejít, aby se hrál. Přešíš s vlodíkem. Pojďte vlody. Tak na mě to přišlo, pojď teď. Tam další vel, ještě dokájel jednoho a bude se vyskočit kus, nebo jak? Pojď! To asi nemůže přijít dokáje. To by se pak točilo pořád, a 18 let. Pojďme, ještě dáme dvě točky, jedna, dvě, teďka. Pojď, nejdeš? Tak dáme zpátky třetí válec. Opět odjedem v tom nejlepším. Musíme dát o pětku míň. Tam můžeme říkat od pohody. Ojoj. Nedošlo už nic, ale máme jaketu. Pěkný. Tady melouna, bylo by to úplně epický. Tak
Teď nám to zase došlo, došlo nám pěkný, když tady máme další výkla. Tady se to nechal hebe. Pojď. Nová, další výjimka, pojď vody. Třetí Big Win, 3-2. Není normální. Dáme jednu točku. Pojďme dáme na 4 válu, já se zase odejdem v tom nejlepším. Zkusím za 60, teďka ji nebudu moc pokoušet. Ale 60 je také jak je ta. Ale kdyby měla chuť si dát pauzu, tak to tak u bedelem bývá. Tak máme tady pauzičku, klasika. Uležel to jak tank. Nešetří válec. Dáme 2 točky. Teď to zapneme zpátky na 5 válec. Dáme to za pádio. Počkáme, dokud nám to aspoň jednou nepřijde. Tam. Díkem. Jednou nám to došlo, dám to zpátky na 90, tam ta pauza byla docela velká. Tak uvidíme teď, jestli nám ještě bude něco psát. Za to teda velký kotel není. Budem, ale jsou tam zase, to je to, co píše. Máme po druhý tyhle ty třešínky. To je nějaký 10násobek a pojď dál. Je to tam zase. Já bych ji zvedl za víc, ale pak to mizí. To nemá fakt smysl. I takhle je to, jaké to jsou 90, 70, to jsou prostě šílený bomby. Aspoň přešně došli na záchranu.
tu při Valdivaru. Dáme 4 válce. Tak začíná mít zase pauzu. Je to tam mít zvodíka. Přesně, přesně. Pojď dále, dále. A jedem. Jsme dojeli. 9 kilek, 10 násobek, pěkný. Ukaž nám nějakou 4. To je jedy všechny po 3. Musíme zpátky 5 válec. A dáme za mín, dáme teďka za 7 pětek. Kojako, jak je tu. Dobrý. Nechce se. Ty vole, zezadu, ne? Další třešňovice. Teď to zkusím zatačen to. Škoda, ty pomajanče, ty tam mohli vlítnout. Byl by se nezlobil. Jedna řada. A pojď. Pojďte vody. Zezadu zase jeden. Dáme za ní, dáme za těch 80. Pěkně. Tam 16. Malou novina. Čtvrtý big win. Máme to zpět, co jsme tam měli.
škoda, no. To už by bylo pěkný. Ještě nám píše poslední vlodík. Tak kolik to bude dvojka? 260. Když se to točí. Wow, pátý big win. Šílený. Co si budeme? Ale jo, sází. Snížíme ještě o 10. A příští tady máme teďka. Ono to píše Big Winy, ale je to takové nějaký kolik, 20-násobek, 30-násobek na Big Vina. Jo, ale většinou pořádný Big Win je třeba 200-násobek, 300-násobek. Ne 20-násobek nebo 30. Tak ta nula ještě furt tam chybí. Mají to jako zvláštní nastavení. Pěkně si to nádá. Syno, to je úplně totálně nastavený. To stěle, to je nejhorší společnost. Ale co ti je? Pojď, dávej něco. Pod malou neutekli. Pojďme teďka na čtyřválec. Ten pětiválec nám teda sázal pecky. Musíme 5 otoček za kilo. Pak zkusíme 5 otoček na 3 válci. To je 1000. A uvidíme. Nic, tak dáme 3 válec. Taky nic, pojďme ještě to točit.
tak pojď něco. Teď máš pauzu, když ti dám za kilo, jo. Tak dáme zpátky pětiválec. Dáme dvě vozečky za kilec. A pojďme dáme za těch 60. Jako já třešně nám to dalo a to je všechno a už si myslím, že to jde úplně do kopru. Je schopná nám na 50 dalších otoček nedat nic. Ještě tady teda 30 třešně. Nějakých 200. Ještě. Uvidíme, jestli se nám zpamatuje. Po 18. Dáme jednu točku ještě za pajíčku. A nic. Každopádně dneska 4K Big Win. Něco jsme, co jsme vyhráli, tak jsme z toho teda dost sjeli, ale tak co se dá dělat. Zahájali jsme si, myslím si, že to byla dobrá hra a uvidíme si, můžete dát určitě palec na hoj, pokud se vám video líbilo s komentářem a můžete dát určitě odběr, pokud nemáte a uvidíme se příště u další jiný bedny. Mějte se, čágo.